pomyšlet. To jo. Teď jsi za auto. Pepo. Co jak přehnali včera, ty vole? Do, až si srandu. Vole, do sebe, ty vole. Já nic dávej. Co? Když padluji na břeh, mě tady z toho špatně. Co? Ale já nevím kam. Tam třeba. Tam, jak k tomu záchodu. To muselo být hrozný včera. No, to bylo asi, no. A kde jsou vůbec ostatní? Kde můžu? To tady, ty vole. No, ostatní to jsme asi nebyli jenom ve třech, ne? Byli ne, ty vole. Nebyli, myslíš? Bylo nás víc. Pár, tři párky. Ježišči. Hele, a ty jsi skoupil toho Brouma? Ještě ho nemám. A ani nevím, jestli se ho budu kupovat. A co ty hraješ teda? Já hraju hlavně top. No, hraj. Ale co pavu na kanti, ale mi vyřeší, nečeme se zkrat. Jo, takhle. A třeba teďka, jak bude vycházet někdo podle mě, tak to bude nějaký midař. Šady mi kanti, ale vůdka nejměl to po dně záchyveru. Tak to je škoda, on je fakt silnej. Jo. Jo. No já vím, no. A třeba když hraje s takovým Lucianem, nebo to, tak to nejde porazit. Bata, když jsem smrt, no já. Tak to jsem ještě neviděl, že by měla být nějaká nová postava. No jo, by to mělo být nějaký Yordle na to, podle mě. Yordle? No. No tak dlouho už žádný nevyšel. Jo, no. A hlavně jsou jenom tři holky, tak třeba by to mohla být i holka. A viděl jsi, že Timo je nejmenší ze všech Yordlů? Ne, no, neviděl. No tak on je fakt nejmenší. Říkat své jméno, aby ho nezapomněl. Mundo.
Stejně, ten tým je nejrostomilejší. No nevím, ale asi jo. Hej, a kam šel Radek? Tam někam... Radku! Radku! Co to? Radku?